Kámo, já vůbec nevím, jestli se dneska chci koukat na Adele, protože já vím, že když na ní budu koukat, tak si zase náladu. Tak co třeba Adele dneska vydala? Haul obchod z Albertu. No tak na to nebudem koukat, že jo? Nábor do taneční školy. Zvládnem to? Zvládnem to, chat? Má to 14,5 minuty, jako. Takže ahoj, kiličky a zlatíčka, já tady mám z drogerie teta takovouhle mini kapučíno. Kámo, mě jako, tady se, jakoby, víš co, celou dobu tam stála určitě na tom nádraží a zapla to přesně v ten moment, kdy začalo hlášení. Na sobě mám baťoch s tanečním úborem a už čekáme na vlak, tady takovýhle vlaky vlastně pojedem. No a tady je Davča. Ahoj Davčo! Má novou mikinu ze Šínu, mimochodem chlapi, jo? Ahoj ze Šínu. Našímu chlapi, dobře koupíte? Já nevím, co je Šín, kámo. Jakože z Viktora Šína, že to strhnul, nebo jak to je? No a čekáme na vlak. Neřeš to? Dobře, promiň. Na taneční nábor do Denzvej. Já už se strašně těším do té taneční školy, protože... Šína obchod? Jo, jsem nervózní strašně a přitom ta, který to patří, tak je strašně v pohodě, protože jsem se s ní psala SMSky ohledně dopravy. No teda Adel taky, ne? Áďa Bůčková je hrozně super. No, tak to je taky Adel. Takže tak, no. Áďa, nebo... Čekáme na vlak, ve 30 něco to má jet. A já vám dám vědět, až budu mít po náboru, až budu na místě. Ozvu se z vlaku. Kdyby se zeptali, tak vám nevypadnul zvuk, jo, jenom. Jako, můžeme si jenom říkat, co se možná stalo, jo. Čuch k prstu je furt ten smrdí, právě jsem se ho strkal do právě proto tak smrdí. Fuj, už ho nikdy, tě, nikdy nebudu tam mít. A podívejte na Davču, ten vůbec neví, kde je, hele, jak je zmatený, to je vtipný, co Davide. No a teď právě jeden teda si zatancovat, no ale, předtím se musím vykoupat, kámo, vůbec ne. Tak jako, a seš... Takže, ahoj, klička, to... Pardon, ta bordel. Právě jsme vystoupili v Praze na Hlavním nádraží a jdeme na metro, takže teďka jdeme na metro a kde potřebujeme metro, tak půjdeme na autobus. Držte mi dneska palce, jsem nervózní jako prase. Davídek mě doprovází. Ahoj, kiličky a zlatíčka. Tak jsme na místě. Let's go. A právě jdeme na místo. Já tak chci vejít dřív, protože já potřebuju strašně na zvuk. Zvuk vlaku se mi páčí, ale jsi démon. Jako tréma ve mě dřímá jako prase, takže... Tréma ve mě dřímá jako prase. Držte mi dneska palce. Ještě se ozvu. Takže ahoj klidičky a zlatíčka. Je tma? Tak až teďka jdeme domů, já teda doufám, jako bojím se, že nestihneme vlak, ale snad nějaký stihneme. Uvidíme, no, protože bydlíme jakoby trošku na Prahy, ale mě to nevadí jako dojíždět. Já jsem byla schopná dojíždět i do práce do Prahy, jako když jsem bydla třeba na Dobříši, takže v pohodě pro mě to dojíždění mě to nevadí, akorát se naučit to vstávání se naučit. Prosím, po něj myší, jo, promiň. Naučit se to vstávání, no. A každý dva týdny, tyjo, v tom týdnu se líčit, tyjo, ne. Tak abych se koupila hodně odličovacích obrousků, tyjo. Basti! To máš za ten zvuk. Jo, takže budem dělat jako, že něco za něco, jo? Něco za něco to bude, jo? Teďka, okej. Okay. Ale co, tak tohle jsem si zasloužil. Tohle jsem si zasloužil. Odličit, takže to musím nechat namalovaný, nepůjdu spát. A zítra si půjdu koupit odličovací věci, tyjo. Tyjo. Ale můžu vám říct, že Áďa, tyjo, je strašně super, ještě lepší, než když tyjo, tancovala u Terky Kerlový, jako fakt, že jo, jo. Protože já s ní mám jako už z minulosti fotku, takže úplně jako super prostě. Sice na flešce, ale to nevadí, to se dá do MacBooku dát, takže úplně v pohodě, no. Ale bylo to fakt jako super. Mně se líbí, jak jakoby lidi, co vlastní iPhone, Apple a tak dále, já mám taky iPhone. Tak místo toho, aby řekli, že telefon, počítač, tablet, tak řeknou, hele, já mám MacBook, já mám Apple, nebo iPhone, anebo prostě a tak dále. Kámo, proč to ty lidi dělají? Jakože seriózně. Já svýmu telefonu říkám telefon, protože to je telefon. Ale jakože víš co, prakticky všichni lidi, jako když mají MacBook, tak řeknou, kámo, já mám MacBook. Já prostě, víš co, jakože já tady mám 4x dražší komp a prostě tomu nebudu říkat ty vole Lojza z 8 hrádků, vole. Prostě to je komp. Pár lidi a více vám povím. Večer na streamu. Flex, no já vím, že to je flex, no. A hlavně pojedeme daleko, takže se vám ještě ozvu potom. Tak už jsme v metru a... Chudák pes.
teďka prostě jelo metro, no, tak jako co? Mlejvý. Prostě jelo metro, tak ho to vzalo toho psa. A jenom prostě, chudák pes, už zase v Praze, jaká mám typická Praha. Takovýhle lidi by... Šery, děkuju moc, já taky, děkuju. Okay. No a chtěla jsem říct, že už čekáme na metro, tady takhle, Davča. Na metro, na hlavní nádraží a jde nám to až 9. Že nám ona říká, že by tady ty lidi neměli mít psa. Takže jste koupili něco malýho k zakousnutí, protože mám hlad po tom tréninku. Jo, nevím proč, na mě padá unava, ale nebudu unavená, budu streamovat, dneska s náma na TikToku, mám co povídat. Mám co povídat, takže dneska bude stream na TikToku. Já se ozvu, až budeme na hlaváku, teď se musím držet u Davče, protože jsou tady takový zvláštní. Asi není na Slovensku, co? A já se tady bojím. Takže se nebudu držet mýho manažera. Manažera. Za chvilku se ozvu. Takže se nebudu držet mýho manažera. Manažera? Jo, tak takhle, no kámo, tak vidíš. Tak vidíš, ale kámo, ona vás úplně vybrejnila, chápeš? Ona udá normálně smlouvu, začne pro ní pracovat. Jako manažer. Sice asi o managementu třeba ví úplný hovno, ale je tam. A bude normálně pracovat. A nemáme už nic, kámo. Už nemáme nic v kapsičce. Takže tak, za chvilku se ozvu. Takže lidička, matička, právě jsme tady... Oni nám to dali s sebou, aby jsme to chtěli tady. Chápete to? Ach jo, máš to vzmatek tady. No. Kámo, horší by bylo, kdybyste to jako chtěli s sebou a dali vám to jako... Jakoby tam. Já vím, teď mě asi jako ukamenujete, že jsem jako neznaboh, ale i když jako já jim v mekáči jakoby tam, tak si to stejně dávám s sebou. Protože co já vím, co si chci jako odníst někdy. Že se nestydíš, taky, já taky, s někým i, dobrý, Sirko. To ty kokot, asi tak se. Počkej, to jako děláte jako všichni. A já jsem kreten, tak je to dobrý. Tak v pohodě, ok, good. Já jsem si fakt myslel, že jsem jediný kreten, co to dělá. Dobrý, tak jo, tak to jsem v pohodě, teď no, už to nás rozkudu. No a tady takhle, Burger King, a já mám ukázat, že jsem si tam vzala. Jsem si toho, tyjo, ty vypadají líp, tyjo, jak v tom hnusném káče nebo mekáče. Čete, měl jsem, čete, já se musím přiznat. Měl jsem teď v Burger Kingu, byl jsem v Burger Kingu, čete, jedl jsem Burger King. Za prvý, absolutně mi tam nechutnají hranolky. Ale jedl jsem je asi po 15 minutách, co jeli v autě. A za druhý, nechápu, no to je jedno, jejich systém. A za druhý, a za třetí, měl jsem tam nějaký crispy chicken. A jakože sorry, jakože se omlouvám, že jsem někdy v životě nadával na McDonald. Protože to, co je v Burger Kingu za maso, tak to je halus. Kámo, ty tam cítíš omáčku, pak tam někde v puse ti projede bulka. A to maso je tam není. Krysa chicken? Přesně. Kámo, fakt. Já nevím, jestli jsem byl ve špatným Burger Kingu nebo něco takovýho. Ale doopravdy, to tím nehaním jako, nebo haním jako Burger King, ale nechci, ale prostě kámo, mě to fakt nechutnalo. 100 lidí z toho chutí. Ale normálně já teď jim hodně jako mekáč, protože jsem se docela přejedl KFCčka, tak jim teď hodně mekáč. A kámo, ten mekáč je tak 1000x lepší. Jako seriózně. Já potřebuji nějakou spolupráci s nějakým fast foodem, ale ať to není Burger King jakoby. A tak když mi dá Burger King jako třeba 200 000 měsíčně za propagaci jedno instastoryčko, tak to vezmu, viď. Adel, jestli se teď koukáš na tenhle ten stream, můžeš přestat prosím tě mazat videa, na který právě koukám. A nebo to byl manažer. Ach jo, dobře, tak jo, tak tě... Ryb videjko, no ty vole, kolik jsme z toho měli, viděli jsme Burger King, viděli jsme cestu, viděli jsme metro, viděli jsme šikanovat psa, to jsme to zase viděli, ty vole, a pak jsme viděli 30 sekund toho, že tam nic nehraje, počkej, schválně, jo? Asi se půjdu kouknout na ten Albert!
Takže ahoj, Krylička, Zlatíčka, máme tu nový haul. Tak já vím, že jsem na streamu říkala, že žádný haul nebude, ale nakonec děláme haul z Alberta. Albert. A koupila jsem si tam... Já to ukážu. Zatím to funguje, zatím je to dobrý. Třeba to fakt byla jenom náhoda, že to smazala. Třeba to fakt jako jenom byla náhoda. Takže já to potřebuji dát, jestli se nebudete zlobit do myčky. Takže vám to ukážu jako první, jenom tady z toho strhnu jednu nálepku. A je to od značky, jestli to říkám správně. Jo. Jo, tady je i obrázek, že to můžu dát do myčky. Tam je i obrázek, že to můžu dát do myčky, takže úplně super. Je to od značky Sia. Dobrý, já jsem se bál, že to fakt jako smazala třeba kvůli mě. Třeba to smazal YouTube za týrání psa v metru, kam ještě vy jste takový kreteň. Přestaňte! Taky. Kolektiv, nebo... Mně se líbí ta zeď, co má za sebou, to je hezká. To bych taky něco takového chtěl, jenom teda ne tady tu barvu, ale něco podobného. Něco takového, no prostě označky nějaký sejak, já nevím, jak se to vyslovuje, že jo. Takovýhle krásný hrneček na čaj, protože... Sí, aký. Na kafe, protože já mám... Ježiš, já jsem tak vtipný, čet, já jsem tak vtipný. Fakt to tady není. Kam to šlo do prdele? Já jsem nasrala teda. Čet, kdo to byl? Tak na ten kanál budou mít přístup jenom dva, že jo? A tři jako YouTube, ale YouTube by to smazal jako jenom fakt. V historii to nemáš? Tomu to video je buď smazaný, anebo je soukromý. Já se na něj nemůžu podívat, jakmile je soukromý nebo smazaný. Albert tam furt je. Tak je to dobrý. Dobře. Co my můžeme udělat, ty vole, aby jsme na to mohli koukat, ty vole, nějaký videjko, dobře. Možná to je celebritovský hrníček. Vy jste idioti, čet. Napíš jí na Instagram, zkusí napsat na Instagram, kam já jsem v bloku. Já už jsem dávno u ní na Instagramu v bloku. Jakože úplně jako fakt seriózně. Já ani nemůžu vyhledat, já ani nevím, jaký má vlastně Instagram. Jako fakt, já se nedělám srandu. Já si jí napsal pár zajímavých věcí, co by jako mohla, jak by se neměla vyjadřovat na tom. Na, kámo, ale ty vole, já tam jako vodní hlasovky, ale já to nebudu zveřejňovat, já to nemůžu to zveřejnit. Já vím, že bych jako mohl, že to hodně lidí teď dělá, ale jakoby, já se to pouštěl svým kamarádům hochu, vy byste se fakt posrali, ne, jako byste se fakt posrali. Je tam i uložený, ale jinak já to nemůžu ukazovat, nemůžu kámo. Ti mi nadala, ale jak ty kokot. Já jsem egoistický čurák nebo něco takovýho. Já jsem jenom napsal, že se omlouvám, ale že prostě pokud nechce, aby lidi nadávali, tak ať se to pak tak ať netočí to, co točí. Já ji zkusím, no to nenajdu kámo, to je před hrozně dávnem. To je pak před hrozně dávnem. Kdybych viděl aspoň před jakou dobou to bylo, tak bych to našel rychle, ale takhle to nenajdu. Mori, ona to vymazala s měkkým ikingu, tak ty seš taky dobrý, ty vole. Ach jo. Napiš manažerovi, myslíš, že by, jak se mu říká, Free Gamer, nebo jak to? Free Gamer CZ? Počkej, schválně, počkej, ježi, on ten Instagram všechno to vede před to. Počkej, takže, asi jsem taky v bloku čet. Asi jsem se ani nepsal, ty vole. Tak já jdu na svůj stalkovací Instagram, počkej. Kámo, tak já ho nemůžu nejít ani tak, ty vole. Ty jsem retardovaný. Ale tě zakázali jemu. Já si pamatuju, že tady jednou byl. Kámo, je to před hrozně dávnem. My jsme tady vydávali s Danem, jestli si pamatujete na hlavní kanál, první reakci na Adele tady v České republice. A mě tady den předtím, než jsme to měli vydat, tak mi tady David posílal nějaký peníze a říkal, že se na mě rádi koukají s Adele. A říkám tak děkuju, ale myslím si, že od zítra už mě rádi nebudete mít, protože vydávám video o vás. No a pak už tady nebyl nikdy, no, takže klidně mám informace na jejím kanále, počkej, to by se mohl. Ale tady nemá nikde jako žádný odkaz na Instagram, počkej. To by tady měl nějaký odkaz na Instagram. Jo, on má jenom Fregamer. Ne Free, ale Fre. On má prostě jenom Fregamer, počkej, tak to tam ještě zkusím se jednou. Vidím novču. No jo. U Ádi jsem zablokovaný chat. Bohužel. Co budu dělat? Ale já bych chtěl aspoň najít ten chat. Já nevím, proč ten jde tady vyhledávat jakoby v tom, že jo, na Instagramu, když tam napíšu jako nějaký jméno, že by mi to nevyhledalo. Že mi to nevyhledá v tom chatu, že jo. To mě nejvíc sere. No nevadí, no. Já to najdu, pak vám to když tak pustím. Když mi tady zakazuje videjka na jej koukat, já jí dám. Ne, to co krašlu. Tak dobrý, no a tak jako se teď nemůžeme podívat na taneční erupci. Co jako dělat, když teď nemůžeme kouknout na taniny? Koukni. Ahoj Krylička, Zlatíčka. Takže ahojky, dobré ráno máme. Takže ahoj Krylička, Zlatíčka. Tentokrát to není z žádného českého obchodu, ale je to z e-shopu Shein. Objednala jsem si, protože vy víte, že trpím i na úpaly.
Ježiši Kriste, ty vole. Mně se líbil ten edit, ne, mně se líbil ten edit, jako vy. Mně se fakt líbil ten edit, ten je úplně úžasný. Tak. To je úplně super. Tak. Kapitán Jack Sparrow, ty kokot. Ty vole, v tom klobouku lidi vypadám jak idiot. Ne, fakt. V tom klobouku vypadám jako idiot. Objednala jsem si takovejhle. Je to značka nějaká toho šínu. Tak když si ho dáváš v obráceně. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti rozumím. Kámo. Já jde to, ale kámo, mě fascinuje to, že si ho dá na bok nejdřív, pak ho dá na druhý bok, pak ho dá po zádu, ale aby ho dala tak, jak ten klobouk má být, tak ne. Slovo, co jsi to říkal? A objednala jsem si takovejhle, na ty vedra, takovýhle krásný klobouček jsem si objednala. A nebo má být takhle, ok, možná že jo, ty vole, možná že jsem já idiot. Takovýhle krásný klobouček a řekněte, že mi sluší, víte? No, takovýhle krásný klobouček. Ne, určitě ne, vole, takhle nemám bejt. Takovýhle krásný šortky, první prostě šortky. Kamo, a kdybyste koupila z mýho e-shopu na GoMerchi, kdybyste náhodou chtěli, tak tam stále máme šortky, ty pláky i mikiny. Jo, takže byste se mohli koupit i trička. Aspoň budete vypadat k světu a nemusíte kupovat nic z nějakýho kiku. Děkuju mnohokrát. Takže tady ty šortky jsem si objednala. Čo, teď já mám i ty tepláky teď na sebe, že jo? Je mi zima? Bum! Šortky. Jo, tyhle šortky. Tak na tyhle šortky. Ze šínu jsem chtěl říct, ne k skiku, pardon. To, ale to je nádher. No tak to na mě půjdou pěkně vosy, jak vidím ty kytky. Jak vidím ty kytky, tak to na mě vosy půjdou jedna báseň. Co? Čau, cukni. Já už vím, co to je. To jsou tady ty hezký šortky. Ježiš, to je podobný materiál, co jsem si koupila v Kauflandu. Tak to je hustý. Koukejte, takovýhle krásný zelený šortečky jsem si objednala na šínku. Tady to si děláš prču. Tak to ne, tak to ne, ty jsou dokonalý, takový retro, ale jsou hustý. Ty očučte na to, hej, tak to ne, to si děláš prču. Koukejte se na to. Hej, tak ty legíny jsou totální pecka. To je úplně hrozný. Kamu, každý máme jiný kus, ale ty kokot, tvojí. Kdo se ptal? Na tvůj názor! Já se musím nechat na policii. Ona je youtuberka, takže jako... Promiňte. Je, víte, co tam je za pejska na tom? Tady ten pejsek, to je ten Korigo, nebo jak se jmenuje, co mi po... Korigon? Já miluju. Ach jo, kámo, co to je za obal do píči? Chápeš, že by si koupil třeba fakt ten iPhone? Měl by si prostě teda, že by si měl teda tu 13, 14, vole, a pak by si prostě přišel a přijel to v takovýmhle obalu. Posíláte. A tak má jeden obal, no, tak je to v pohodě. Na TikToku, na streamu, hej. Víš co, jakože tak prostě si koupá obal, je to jedno. Slyšíte to? No jistě. Hej, tak to je celebritovský. Já jsem nejeden. Tak hlavně, že je na tu módu ne. Každý má jiný styl. Když si to vezmeš, kdyby všichni měli stejný styl, tak jsme stále v době ledový, OK? A vždycky, když někdo vyjde trošku víc z řady, tak se z něj pak buď stane celebrita, anebo prostě nic, jako no. To vám říkám na rovinu, čumte na to. To je hrozný. Jo, to je trochu vystouplý. Já budu brečet. Kolik si koupila? Kam já jsem řekl, že jsi koupila jeden, a ona má už třetí! Že ty, co pracujou v tom šínu, neumějí česky. Protože já bych ti normálně chtěla nějak poděkovat a zařídit se šínem v spolupráci. já to nebudu dělat. Hej! Kámo, co zase? Ne. Už to nemůže být, nemůže to být další kryt. Už si koupila tři kryty. Já vím, že ženy, vy jste ženy, že ženy, ale prostě jako chápu, že vy máte tyhle věci k tomuhle, s tomu barvička sem, barvička tam. Já jsem, kámo, barvoslepej, jakoby, takže já to asi nevnímám tady ty barvičky, jak vy, ale divný mi to je. Co mám, že řvu? Jdi do prda. Co to je? Ale to jsou ty zemítky, co prodává jojo ty bonbonky, co má rád můj David. Chápeš? A já jsem si prostě na 13 koupil, ty vole, jenom jeden debilní kryt, který už je roztrhanej, ty vole.
už mi několikrát spadnul. Proč prostě nemám jojo medvídky, vole? Proč prostě Apple nevyrábí jojo medvídky? Já chci jojo medvídky. Já chci srdíčka. Já chci toho psa jako Mungoviče, nebo jak tam říkala, vole. Teda vy se moc nebavte. Mezi tím, co tady jako povídám, byste měli dávat povinný dobrovolný díška, jo? Takže se uklidněte. Jej! Ne! Oh, baby, a triple! Vy jste na cedit? Čumte na to, to se podobá Starbucksu. Hej, já jsem nadšená z těch krytů, nebo... A ten Starbucks, here we go again, vole, už tam píšou ty žaloby. Ten klobouk, co mám na hlavě, ten mi perfektně sedí, že mi zakryje celou hlavu a snad normálně venku, když půjdeme na procházku s Davčou, mi přestanou normálně ty úpaly. Hej, děláš si prdel, do. Fuj! Ježiši, fuj, na ten novej kryt LUL. Takhle se dává, že to je povinný dobrovolný díško, kdybyste se ptali, jo? Hej! Ty materiál. Kolikáté je to, ty vole, kryt? Fuj, co to pátý, je? Šestej? Fuj, co to je? Co to je? Fuj. Mám krásný den, já už můžu chodit na procházky, protože mám konečně klobouček nádherný. OK. Davídek mě vzal do Jirkova a objevil... Dobrý. Kava... Bože, pardon. That you you had you oh, you God, okay. You could you do. Děkuji, ale. Zopis další díl Simpsonové. Vydržte, já teď něco jenom se na co podívám. Pa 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 pa. Přečíst. NPC gal, fakt. Neohřívejte znovu. Co? Neohřívejte znovu, je-li teplota výrobku vyšší než pokojová... takže tak. Děkuju za optání. Takže tak. Posílám lásku, pozitivní energii. Hej, si je můžu podívat prdel. Co se dá? Protože tam mám ještě datár. Kámo, jakoby, tady ty edity jsou přesně udělané proto, aby se lidi zasmáli. Kdyby tohle to stejný udělal lidi se mnou, tak je to tisíckrát horší. Grand Grand Optical, ale... Klarinko, zdar! Ale... tady to černé. Já mám totiž na sobě tyhle ty šortky. Dostaneš flákalec. Měla šortky na, tak jsem si potřeba koupit nový šortky na doma, že? On to je totiž nějakej to tenisovej klub. To jsou sportovní normálně šortky. Penisové, jo. Já jsem těch šortek zapadá a tady vlastně na těch šortkách, NPC, na tenis šortky. Máš tady se byly poslední z S-kový šortky, ty vole. Vejde vy. Jo. Poslední XS šortky, ty vole. Jo a normálně potkala jsem normálně... Na nový celebritovský kryt s jojo medvídkama. A chceme H-A-U-L okajšam. Nebudu kupovat žádný kryt s jojo medvídkama. A už vůbec nebudu dělat žádnej hovl. O tom. OK, chat, OK. A jenom bych chtěl oznámit, že za těch 666 korun nebudu pít, OK? Nebudu pít, jinak zase přivezu prezentaci, já vám to jasný? Jo, krulí bylo, potkala jsem faninku. A víte, co dostala ta faninka od rodičů po mé rodině toho pejska? Kterýho já jsem chtěla taky. On má normálně příjemnou srst, ten po mé rodině jako berckej. Koberec? Posílám lásku, pozitivní energii a čau do příštího videa, miláčkové. Srdíčko okay, pro všechny. Pak tě na něj zareaguju, ok, dobrý to bylo, jakoby já jsem se zasmál, bylo to dobrý. Pomeronin? Já nevím, co to je za psa, tak jsem se k tomu nevyjadřoval. Pomeronin? No jako, zní to jako stabilizátor, ale... Oh, to je bobina! LOL! Bobina. Ok, dobře.